teleporter. Jo. Do Moskvy 2172 km. Kam? Moskva. Přes 2000 km. Kam Moskva do prdele? Moskva? No fakt, ty vole. Lopatino, kilometr, výbor 3. Moskva? Moskva. Jdeš prdel, ne? Ne, nedělám si prdel, potom uvidíš. Ty, když je to tady takhle prdel, tak měli by... ...tu baráčku. Pušky. No, proberu jenom hospodu. A takové ty větší baráky, co mají, nevím, tomu celu ano. Nějakou. Káček na maso. Taky jsem nekoukal. Kde jsem jebak? Jebak, jebak, kdo dobalejte. Nole, skurv. Parchantí zasraný, vole. Víš, jak jsem běhal do méně, nebo jak jsem plaval na to? A ten Alcatraz jsem si dal do mé obušek na Včko. Možný. Já jsem hladovej, ale jsem přespanej. Víš co? Jo. To nepochopíš. Já jsem našel ve třísku. Jo? Mhm. Řeknu ve třísku, jak na tom je. Myslím, že bude mít fuel. Média. Jdu tu média. Tak. Je, yeah, kukla. Kdy no? Kuklu. Ten pán. Fuel má plno. Jo? Hm? Tak jestli jen pro mě, hned? Oh yeah. Podívám se ještě rychle do mapy. Takže já jsem v Lopatinu. Pičo zomba. Co? Ty vole, to jezdí po té trávě jako prase. Jako rychle to, nebo pomalu? Neskutečně rychle, to u vás jo. Army 2 se může jít úplně vysrat, ty vole. Fakt úplně zahrabat. Ty vole, já jsem neskutečně na to šlapu. Jako kdyby jel ty vole po cestě normálně, fakt. Hej, takhle ve třeska nezdí ani v reálu, vole. Čiže když jedeš 60, to se ti to třepe, vole, jsi rád, že vůbec jedeš, vole. Bez prdele. Tak kde mě nabereš? No, někam přijedu a... Ty jsi vlastně u Černá, tak bys někam se běhl. Jak u Černá? No. Já už jsem... Už jsem to zabalotol. No, tak a pojedu na jich. No, a teď jdu ke Kamence. Ty byl u Kamenky, že zatím. Jo. Já jsem zrovna... Kde to jsem, ty vole? Couvní, kurva. Výbor. Teď jsem ve výboru zrovna. Jde ta auto vůbec rozsekat, ty vole? Co? Ta V3S-ka asi jde zničit. Jako jde převrátit snad to. A už jste v ní někdy vybuchli nebo něco? Ne. No, tak... Jenom s pantočou vejzit. Řekl bych, že v tomhle plechovém sráči nemám šanci ani uzlamit shelter pack, vole, jak v reálu. Jako zrovna na vojně, když jsem dělal řidičák, ne, tyjo, zkoušek. Jsi zlomil shelter packu? Jo, já jsem vyjížděl kupec na dvojku, úplně to řval, že šlapeš na to prostě jak hovado. Dáš neutrál, chceš dát trojku a nedáš, protože ti to zůstane v neutrálu a packa v ruce. Kolik to jsi udělal? Zastavil jsem,
tam říkal, že jsem až do té doby jel v pohodě, že to je prostě technická závada, že s tím nic neudělám, že jo. Ježíš, ani debilní značku nemůžu přejet, ty vole. No, takhle hýbej se, musím se dojezdil asi. Kámo, já už mám Starwing. Nechce mě pustit to, nechce mě pustit, jo, dobrý. Patník, ty jo. Hovno. Neprostřelná vesta, kámo. Pěkně. Dobrý, ty pak jo, můžeme brubnout, ty vole, co? Jsi zbláznil, ne? To brubne. Vyzkoušíme. Je piča. Ha, ty vole. Našel jsem červenou tu bundu, víš, tu gejskou proti dešti. Udělal jsem si červený pásek na rukáv. Jo, jo. Mám ho tam. Ani hovno. Tak dobrý, tak jsem to přežil. Myslím o toť. Tak, vyfotil jsem se. Nasedat. Zavři dveře. Nastartuj. Jak to je? Palivo skoro plno. Tak jedem, kámo. Jdeš pro Blaze. Jedu pro Blaze. Že tady jsou ještě další kasárny, jo. To je nějak hodně, ne, tyhle ty kasárny. Jo, jdu dobře. A? Something backpack. Hele, kreška, ty vole. Zajdu podívat, kurva. To přežij. Čím jim z vrchu, ale vidím totálně ho, takže najdu si tady něco je. Spíš nic než něco. Já už jsem v té dědině nad tím, no, nevím, co se jmenuje. To se kouknu nad kamenkou, jak je. Mhm. Počkáme si, co? Já už vidím věž. Pod zelenou. Skrocené hory. Když jak to můžeme tady potom na tu kršku zajet spolu třeba. Ty pičo, tam skok. Jeď. Až to nepřevrátíš. No. Větřiska na benzínce, ty vole. Zelenou. Další? Stojí přímo na benzínce. Svině. Tě třeba můžu klidně od nich vyhodit potom. Třeba to bys mohl. Obě dvě. By byl halus celkem. To jo, ty. Tak je opouštím. Ty pičo. Ah, jsem to věděl, ty vole. Co? Jsem přetočil moc. Jsi převrátil? No, ne, naštěstí ne. A to docela pozdě reaguje, víš? Ten volant. Hej, zombíci, začínáte mě trát pěkně. Cítní krtene. No. Ty vole, toto je po nějaké jiné. Než si pamatuju. Jak jiné? To zeleno. Rychle projeď, taxikáři. Pičo, ani patí to nepřejede, vole, nebo co? Jeď, ty jebáku. Nemám čas ztracet čas tady s těma sračkama. Přesně tak, je čas ztracet čas. Jo, kurva, fix. Šlapej. Tyjo, na to, že jsem začínal tady teď, tyjo, u černé, tak jsem se vybral dobře. Jo, teď jsem zelenou vlastně tady military base-ka. Jo. A už jsem za zelená. Okay.
To je to zajímavý. Asi ne. Na kopečku garáže už nejsou. To někdy uslyším ten hrozný rachot. Já to robí nebo co? A jo. Nevidíš? Ah, je to on. Kulšák. Já bych zatrobil, ale... Sakra. Nebyle, jděj pičoviny. Nástupovat. Nazdár, co to tvé? No ani nemluv, ty vole. To je parcha. Usměj se na mě. Usměj se na strajdu. Kuk. Je tam. Tak mě vyfoť. Jo, 12, že? Já ani nevím, a to mám na internetu. Jo. OK, takže jdem. Pěkná vesta, ty vole. No, to je ta neprostřela, co jsem tam sebral. Jak se ti líbí můj budeští taky? Červený rukav? Ty jsi nahý. Fakt? No. Já se vidím má oblečeného. To jsou asi ty bugy, co jsem viděl to, ano. Mi to ukázalo, že mám ještě 5 těch rukávů červených. Nebo pásku na rukav teda. Takže budeme o to, takže, jestli budeš chtít označit, tak... No, označkovaný oba. Jo. Jo, když už budu přijde to V3S, kde to můžeš dát tomu korbu, nevím, proč to tam nedali hned. Ty. Já taky nechápu, proč dělali takové caviky, ty vole, taky na srčko. Hlavně, že kokotí kupovali, vole, štéra, vole. Šulení, vole. Jako jasně, kšeft, ale... Prostě no, i tak. No. Tedy když jim to kohys prodám, mě si říct, a opravte hlavně tu pistolu v tom pouzdře, jo? Jako jo, zapodám, zmrdí, vole. Král, dobře to k tomu nedám dárek, vole. Parchanti. Ty jo, takový motel, pěkně. Pěkně. Jo, teď už tě vidím, oblečenýho. Super. Chvilku. Chce se nahej. Tak protože jsem měl odbočit tam. Takže jdem tam. Jo. Takže teď ti předvedu... Track trial, jo? Počkej, já se jdem do propsu, nastavím. Víš to rychlost? To už pomalé, počkej. Jsem mám narval do té značky. Že to není past? To nevím. Vyskočil na hyblej. Počkej. Aha. Neboj se, mám nastartováno. Tyve, mám plno. Máš plno? Takže, mám no plno. Problém. 3, 2, 1, start! Yes! To je začít zpomalým pro... Počkej, nejší. Nic nejde. Ty vole, to už je jedno. V pohodě, tady není stopka. Shit! Ty vole. Dobrý, pohodě. Počkej, jeď přede mnou radši. Dobře. Ale ty trávě to je dobře, ty to akceleruje rychlejší jak na tom, na asfaltu. Jo, je to takové zvláštní. No. Mám plno 120, ty. Dávám tomu dobrou bídu. Dobře to řve. To je úplně masakr, já doufám, že v tom videu pro něco slyšet vůbec, ty. Jestli to, nebude, úplně, jestli to video nebude jenom... Jak banda dementů, ty vole. Takže rychle zběsi Line Daisy, jo? Jo. Rychle zběsile, zařadíme na letišti 47 rychlostní stupeň. Dobře to hází. Ale šlape to, šlape, svině. No, jde hezky. Čekaj, to bude někde za tu zdačku, myslím. Nikde bude moc lepit na prdel, víš, že jsem udržoval bezpečnou zálost.
Protože je to, že nebrzdí na fleku. No to ne, to je úplně... Ještě. Takže tady padám doleva na pole. Drifting. Jo, to je tady ta emíčko. Já to rozčeknout, jo? Nebo ty jdeš? Ok, počkej. Takže otevřít. Rob. Takový ticho najednou. A nejo, plesk, plesk. Jeden dole, druhý dole. Auto v piči, všechno v hajzlu. Hej, na se transformuje na Optimuse. Já to nic nevidím, ty vole. Kus jít dovnitř. To je něco černého na zemi, ale nevím, co to je. To je vpravo, je něco vevnitř, asi hovno. To bude vybraný, podle mě. Jo no, je tady hovinko. Tak jaký je plán? Je přímo na letiště? No, ne, počkej, můžeme zajít do lesa a já ti tam dám to, ne, ten pásek. Ať to tak jo, tady jste někdo. Tady? No, tak jo. Maximálně zářvem. A ještě ten spray by se hodil, ty jo. Tady seš, jo. Jo, cargo pants. Takže počkej. Jak to udělám? Vyhoď to. Jo, aha, takže teď jsem ti dal dva. Hovno. Můžeš... Dobrý. Jdeme. To je fotka, vole. Že to napiču, že víš co. To. Že. Čím se dá? F3. F3, dobrá. Sedej. Tak, dobrý. No, fotka, ty vole, ve třieska. Jedna, druhá. To je posezeníčko, co? Teď a pomalu zapad slunce. Jo, no. Okej, dáš mi ten spray ještě teda? Jo. No já ti ho vrátím, nebo jenom... Ne, v pohodě, ten nějak nepotřebuju. Víš co? Počkej, tady. No, s tím je tam 25%, takže ho určitě spotřebuješ možná celý. Jo. Yep, indeed. No, to paráda, ty vole, super trooper. Bingo. Chtělo by takže... to někde špitál asi. Špitál proč? Potřebuji vyřešit to třepání rukou. Přitom běhla, mi to ty nic... se třepeš, jo? Přitom mi to nic nepíše, víš? Hmm. Ale když... Ježiš, co nechtěl. Když prostě... Engine, jo, já vím, co myslím, to mě taky. Jo. Je vůbec něco na skrocené hoře u té věže? To nevím. Tam je hovno. Tam je hovno asi. No, že třeba... Kam pojedem? Kam budeš štít? Projedem letištěm a pak můžeme na sever. Můžu dát to. Čurbe, a ty na letišti. Tak jeď. Dobrý? Jo, vlastně. Hey. Se mi zdálo, že to neudržím a že ti napraskám prdol, ty vole asi. By si odřel lák, no, by se nic nestalo. Ty vole. Jo. To mám takovou... době bude asi video z Daisy po týdnu nebo to mám takovou dnů. Pěknou epizodu s Tatrou T-148, ještě z železárny, jsem jezdil. Tam totiž nebyly baterky, takže oni startovali na až duchnutí, ne? Takzvané. Prostě nastartovali jsme jednu jedinou tu Tatru z těch tří, co tam byla. A pak jste šťouchali do ostatních. A pak jsme šťouchali do ostatních. Jo, si rovně, že? Po hlavě. Jo, půjdu. Jsme celkem daleko. Ty vole. No a prostě... Ten týpek už to měl nastartovat, ten dědula. Ty vole. Teď měl nastartovat jaj. Mě. No a... On to teda... Jo, tady to musíme, kámo. Já to vzal nejdebejnější cestou taky, jo. Tady to je úplně na piču, prostě tady někde vyjet, to je úplně peklo. Ty vole, ale jako tím točit, to je taky dobrý. No, to je úplně hardcore. Ty krávo. Se to podařilo. No a teda, nastartoval jsem, jenže to bylo na laně, ne na tyči, základ jak máš normálně no. Tahat na tyči, ne? A tam samozřejmě nemáš vzduch, takže ti nebrzdí brzdy.
Já na něho zatrobím, že už to teda jakoby mám nastartované a ty vole doplná brzdy, ty vole. Takže on ti dupne na brzdy, mě to nebrzdí, takže to se stane. Já v té 20 km rychlosti takže ho napálil čumák do korby. Čumák jsme zmáčkli a říkám, tak nic, tak to vole. Neuděláš nic. Mně se stane. Pak za týden nebo za dva, tak mu ta jeho tatrovka chytla, ty máme ho hořela kabina. Pak? Jo. Jak to? Nevím, to totiž byli, já jsem dělal na recyklačním závodě a tam někdo, prostě nějaká firma to tam dotáhla, že to zrecykluje. No a ředitel řekl, že to recyklovat nebude, že si to necháme na ježdění po vnitřním prostě areálu, na tam tři značky STKčko nic ne. No. Takže to jenom prostě zprovoznil, jakože to jezdí a my jsme s tím jezdili na takovou haldu, jakože dole nás bagr naložil. My jsme vyjeli na tu haldu úplně nahoru a nahoře byla jáma a tam si prostě vyhazoval ten bordel do té jámy. Takže na tohle to stačilo. No, tak jo. Jedna z posledních jízd s tou Tatrou byla, když se mi blokla zadní náprava. No. A já jsem, říkám, tyjo, to nějak drhne, nějak to nechce jet nic, tak říkám, pojedu na dílnu zpátky, ne? Oh shit. Kde seš? Není se pořád, jsem dostal v pohodě. Jediný strom na poli, ty vole, já. Já jsem koukal doleva, ale do týmu, tak jako popinklo. Jasně, jasně. Já vím, čurbe na letišti. Myslím, že se to budou úplně v pasti, hoši. Škoda, že na Alcatraz nevede nějaký most. Jo, no, ty to je taky cipatý. Tam mohli přijet dát okruh a zpátky, jo. Víš, nazdar, bitches. Jděte do prdla. Vy blbý duhy. Škod, jo, já to mám, víš, kolik. Teď tam mám nějakých 110 litrů ještě. Nebo je to litr? Je to v litrech, ne? Jo, je to v litrech. Stovku tam mám necelou. Co je to, můžeme projet tu mapu dvakrát. To jo. Víckrát je možná. Tak bobíci, jsme tady. Tam přijedeme a tam takové závody ve 30 na letišti, ne, ty vole. Prý, můžeš si dát závod, jestli chceš. Odevzdejte zbraně na... Pic. Můžeme, no. Tak se setkáme jo, se na konci. Drag race, jo. Tak setkáme se na konci. Jsem četl. Tak spáně, pozor, každou středu je od rána rally. Je od rána udržba, no. Doleva bychom to další větři dneska. Jako jedoucí? Jo, vlevo, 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 vlevo. Co děláš, prdel? Tady vlevo, vlevo, teď pojede u hangáru, tady těch. Pojď ti naproti. Jo. Vidíš ju? Aha. Já, proč nemůžu troubit, to je škoda, ty vole. To je na hovno, no, že nemůžeš troubit. Nazdár! Nazdár! Hello! Dárek svině! Bože, hej, já tě neslyším, pěkně ten motor. Čau. Halo, halo. Zdar? Vypneš motor? Jdem. Nepiča. Jdem, drak, ty vole, jdem. Pojď, dávej, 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 dávej. No, než jsem nastartoval motor, ty vole. Do prdela, jeď. Kurva. Ty vole, jak to jo, no. Prý, ready? Asi vystoupil na zastřelím vás, vole. Všechny. A oni tam byli dva, ne? V tom se mi zdá. Jo. Takový zpříjemnění. Jo, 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 je to prdel, no. No nic, no, tak do nich napoříme a vystříme. Já bych dal ještě jeden okruh, kde si můžu zazavadit i já. Okay. Ty vole, to mám převrátě právě. Já to si to zkrátím asi. Protože to je bez šance takhle. Ty krávo. Dobře se dojít ťuknu.
Točím to tak, ať můžu jet za váma. Ty vole, já to hodil. Já ty vole. Na to. Cože, co? Tak můžu vrát toho mikrofonu určitě zase. Kde se ještě je? Pohys. No nic, to tak drahé, jistý, je dobro, no dobré. Počkej. Ah, ty vole. Asi žere pryč. Ty se toho nebojí. Ti ne, no. Tak dáme si teďkom sami, ne? Oni budou vystupovat potom. Oni jo, no. Od tady toho panelu? Nebo jo, od začátku. Jede, dobrý. Počkej, ne, počkej, počkej. Hej, kámo, vypni ten motor na chvilku. Si můžem domluvit. Já mám vypnuto. Vypnout motory. No, hned je trocha klidu. Takže dáme dráka. Zdar. Na druhý konec, na zdar. Cože? Strašně špatně ho slyším. Co říkáš? Já tě špatně slyším, trochu potichu. Tak jo, dáme drak, jo, na druhý konec. Tak asi jo. tak kdo to odpočítá? Počkej. Ty co říkám, vůbec nerozumím, kámo. Takže zapínám motor. Ty krávo. Tak můžu? Jo, jasné. 3, 2, 1. Go! Go! Ty já bych věc. Já vedu! Si to možná bylo trošku nefér, ale... Kdybych chtěl, aby nám to odstartoval ten jeho kámoš třeba, kdyby vystřelil. Jo. On se mi strašně trhá, ty vole. A já ne? No. Teďkom taky, no. Ale to prdel, fakt že jo. Jo, no. Ty jo, doháníš mě, ale... Tak mu řekneme, jak to odstartuje on. Třeba. Nebo jeho kolega. Ty kámo. Já to vypnu, jenom to dojedu. Hele, počkej, já ti zavídám, vyjdu. Tak nic. To mě bojí, ty vole. No dobrý, už to tačí. Hele, neostartuje nám to tvůj kámoš. On je sám teďkom. Ale ne, tak ale tak jeho kámoš je tomu. Se bojí, vole.
Neslyšíš mě? No, neslyší. Musíš přát, to píče. No tak to je jedno. Asi do tebe umělám žduchlo. Takže je tím motor. Připravím se na go. To je trošku stížené, ale nevadí. Aspoň je prdel. Jsem to věrá proti tomu chujovi, nesmí mě před jasnou sračkou. Vás doženu pas nechtí, počkejte hovada. Já mám vojenskou, ty vole. Žádný sráči. Já mám modrou. UN, vole. Ty máš shadow, to znamená, že máš, vole, ten, vole. Technický vůz. A on má oranžovou, to bude nějaká civilní. Technicky evidentně je líp jak civil, ale mám nápad, že nejde nabourám. Co ty na to? Hovada. Žijete? On to vyhraje, to hovadu. Tak a už, teraz to. Už jedeš? No, tak ty nevidíš? Co? Kde jedeš? Tak si koukni. Ty jsi na boku nebo co? Tak si pojď. Já jsem myslel, že jsi na kole, vole. Jo, ty jsi piči, no. Tak já to zkusím... Pohni. A, ještě kousek. Tyva, to se bu... On mě chtěl přejet ten smrt, kámo. Tak nasedej ke mně, honem. Nestřílej ho, pojď nasedni ke mně. Musíme ho ulovit. Je to jeho teplýho kámoše. Já to zkusím otočit. No, pičo, tak jelej, vole. To je pán. Je tam, vole. To je pán. Trakteriál, vole. Horně. Jo, ten je vzadu. Easy. Easy peasy. To je ten hajzl. Jo, dozadu. Na ty stany? Jo. Pojď zborově do ní nabouráme, dělej. Ne, ty vole. Jo? Neberám si svině. Dělej, já ti prdel, mě chtěl přejet, vole. Protože dělej, ty jsi toho napálil, ty vole. Do něj, dělej. Do piči. Dělej. Ah. Musíš přehodit ty mě, kámo. Jsem na kolech. Dojdej. Já nepíšu, ty vole. Jsi mohl dostat. Viděl jsi, co jsem napsal? Nebo už to vidět nebylo? Jo, tak tomu říkám traktora. Jo. No do hajzlo to převrátil zase. Ty? Já, no, dobrý jsem zase, pojď. Tak ti parchante jde. Takové závory tady, ty vole. Ty dohnat. Ah, do píči. Ty vole, jsem to dobře sekl, dej.
Ty vole, proč vždycky hází s tou můj V6? Jo, viděl jsem. Kam jel ten buzík? Prdele. Teď si malem sejmul mě, ty vole. Dělej, po něm. Desky. Ty vole, já ne. Ej kámo, proč já vždycky to? Tě převrátí. Už zas? Jo. To piči. Ježíš, co jsi to dělal za kotrmelce, ty vole? Jsem dobře vylít do vzduchu trochu. Chop. Já makám na tom, kámo. Výborně. Ty pičo, co to bylo? To. No, ty jsi mi zmizel ve vzduchu. Jsem zmrt. Kde jsi, Blazy? Už jedu. Fakt? Na runway, jo? Víč. Dáme ten sráč. Protože ty jsi mi vyskočil normálně do vzduchu, ty vole. Do řiti. Úplně raketoplán. Jdu po něm, nebojím se. No ale vůbec... nic se nevidím. Na runway. Někdo? Těch. No jo, já tě mám na nebi. Tam skáčeš. Může. No fakt, já tě mám ve vzduchu. Proto tě nevidím. Je ten kretén mi řekl. To nevím, ale připadá mi toto jak horor auto. Někam zmizel. Konečně ti vidím na zemi. Je tam ten zmizel, on si někam... Já nevím, jako jestli... Já se podívám tady kolem těch hangárů, jestli náhodou. Je ta buzna. Jo, vypadá to, že... A já mám pasažera. Cože? Podívej se ke mně, jestli to nepůjde vidět. Mám zombíka v autě Bugleho. Tady nějak po břeží nebo? Asi no. Jako tady to vypadá, že tady nikdo není. Dávaj suka. Dávaj suka. Tady v té věži. A no. To už je tam někdo nahoře. Je tam, ty vole, no. Jo, víš proč? Ta vetřiska je tady, kámo, je převrácená na střeše. Jo, tady nevidím. Tady. Je tady! To s nima. Těžko říct, to ještě by nás... Nevím, jestli jde se střelit lidi nebo ne, ty vole. Jo, když dostřejí sklo, ale tak když takhle s těžkýma zády, tak tím se neudělají. Jo. Lol. Proč jsem to převrátil? Jsem hodný frajer, to je past. To ještě napíšu. Něco napsal? To určitě, a přejedeš mě. Jak toho hejzla chci zabít? Tak pojď sem, tady. Pak ho převrátíme. Už jde k tomu. Jo. Ty seš... Pojď přejet!
chudák. Kurva, já převrátil sám sebe, vole. Ty blbec, vidíš to? Pojď po nich, po zmrdek. Nebuďme svině, ty vole. Do piči! A! Ah, ty piči! Ty vědy bys tam nebyl, kámo, co bych převrátil. Sorry. Oh, ty piči! Jeď! Ty vole. Takže chápeš, když mi převrátíme je, tak oni už se prostě nedostanou z toho. To jo. Jdem po nich, dělej. Když tě potom hláškám jedu nebo tak, jo, ať dokážu reagovat vzadu. No, jedeme směrem na to. Jo, už to vidím, už to vidím. Ale u toho panelu to vidět nebylo, víš, pořádně. Ano, vážení přátelé. A naši rally přesuneme dál. Už je chtěl zabít. Jo, oni se převrátili, možná. Ne. Škoda, tyhle. A desinkuju a kráva. Pičo, strom. To si děláš kozy, vole. Sorry, Blaze, už bych tam byl, ale... pohybal jsem strom. Dobrý, on se dotáčí zpátky. To je on? Pičo! Strom jsem trefil, kámo. Bohužel. Kdybych netrefil ten debilní strom, tak trefím jeho. Bohužel. Sakra. No my jsme takové svině. Pičo ne, ty vole. Kde jsou, kde jsou, kde jsou? Tam, nahoru. Hej, ti musím jít úplně v sračkách, ty vole. Hej, převraj se s tím už, ty krpéne. To je navěresný. Toho varu tupí. Vidíš to, tam jsme ještě nezávodili. Pičo. Jsou vzadu vpravo. Můžu projít tu bránou? Asi ne, co? Zkus, vidíš. Jo, jsou venku. Ta brána je zavřená, ty vole, to jsou zmrdí. Jedu za něma. Jeď. Pičo, šuter! Dobře to tu skáče. Ne. Někdy jsme doleva, jo? Já vás vidím. Vyjedete zpátky ke mně? Nevím, kam to vezme Parchant, podle mě na cestu. Blbče, já jsem lepší řidič než ty. Kurva o kous, o fous. Takový kousek. Teď mi zmizel dole. Je dole. Jo, tebe vidím. Tyhle, kdyby to byl stak, tak se z toho asi posere. To jo, no. Bude jump nějaký. Či, ty pičo! Dobrý, dobrý, kurva. Dobrý? Jo, dobrý, traktoriál, vole. Hele! Jsou v piči. Jo, jsou v piči. Vystoupíme? Fakt chceš postřílet? Jo. Já bych otočil, co? Ne. Nebudem svině, vole. Já jo. Ne, budem svině. Dělej, už byli za.
Jeden je dole. Jo, mimo tam. Já na jeho, na jeho, to ve třieskou. Počkej, teď tam projedu. To otočím. To nemá kam utíct. Jde po tobě? Ty děláš prdel, ne? On tě sundal? To mám kančus, jo. A žije? Nevím, koukni se. Leží taky. Rychle, off. Zkus mě obázat rychle. Jo, tak nic, pozdě. Jsem ty vole, get out. Ale dobrý, ty vole. Dělej. Já jsem mrtvej. Takže. A zkus dorazit toho hajzla. No. Jsem na něj v ruce toho, ty vole, víš co? Bouchačku. A on je to? On žije? Žije. Jo? Jsi toho probral, jo? Tak se hýbe ty čuráku. Už mě trefil. Krvaci, takže se musím někde ovázat, ty vole. A on co? On žije? On vstál ten pičus. Kokot, ty vole. Tak neprostřelná věc, to je evidentně na hovno. Trošku. Ne! Kámo, mě přijelo vlastní auto. You are dead. Já jsem zastavil, nechal jsem motor zapnutý, ne? Stalo to trošku do kopečka. No. Já jsem vystoupil, říkám, nechám si nastartoval, abych mohl naskočit rychle a rozjet se zpátky dolů. Vystoupím, schovám se za větřiesku a ona jede. Ona pomaličku jede a krok, vole, za krokem, vole, mě sunda. Hapeš to? Takže on to přijde. To je karma, vole. Tak on to přežil, jo? To je prostě karma a to je neskutečné. You are dead. Takže on to přežil. Ano, on to přežil. Ty pičo, si děláš prděl. To ne, to je konec. Hej, tak tohle video, vole, bude fucking to hardcore. To vypírám, už to nejsi, já to vypírám, už to nemám dneska. Já tu mám nějakou zprávu. Já se jenom kouknu aspoň kde. Kde se spavnu, no ty vole. Hej, do píči, tak dobře vybavený jsem byl. Pásky jsme měli, vole, vypadali jsme jak brachové. Do řiti. Jo, no, vypadalo to dobře, ty jo. Myslím, že půjdu asi koukat začít na Homeland, ty vole. Já už půjdu, já se půjdu umejt. Hele, Kohis, tak díky za hru, ty vole, bylo to fakt jo, jsem zase někde v prdeli, už vím, víš, že jsem? Já jsem u... Balotné, Balotné. Ježíš, jak je ta sračka pod Berezinem. Ty vole, víš co myslím, jo, ta faktorka velká. Jo, víš, ne? Ne, jo, ne? Ty vole, do píči, je to tam ne, ten to most. Ne. Aha, tak to ne. Hned je tam i to, vlastně tam je to zdravotní středisko a tam ta obrovská faktorka s těmi sily. Jako ta velká, kemlín nebo co to je. Jo, jak je tam ta benzínka, jo? No, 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 no. Jo, tak to jsem kousek, tam myslím. Tak já se schovám asi tady, no. Pesračka. Něco jsme našli. Heatpack. To byla prdel aspoň dneska. Jo, prdel byla. Já jako se asi roommate a půjdu dát asi render. Tak se nic zatím, jo. Dobrou. Čau. User disconnected from your channel. A je to v prdeli.